Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska jsem si šel zahrát s kámošem tenis a jak už mě znáte, tak to musím vždycky nějak zapojit do fotbalu. Takže dneska tady se mnou bude Honza. Pojď sem. Čau. Čau. Honza Zdravím. Je mistr České republiky nebo juniorský mistr do 18 let v tenise. A samozřejmě v tenise potom vyhraju, to vám taky ukážu ve videu. Ale nejdřív si ukážeme nějaký tři disciplíny, jak se dá třeba propojit fotbal a tenis. A potom si proti sobě zahrajem takový menší nohejbal s tenisákem, takže jdem na to. Posunuli jsme kameru a jdem na první disciplínu, kde si to vlastně nějak nadhodíme nohama. Nadhodíme si to nohama a zapodáváme. No a zkusíme to podat, tak když to přežiju, tak dáme i další disciplínu možná. Vole, tak tohle je legendární, když byli těch týdnů nám učit tenis, tak za mnou, ne za Honzou, jo? První challenge, které máme úspěšně za sebou, můžete v komentářích hodnotit, kdo byl lepší. Jestli někdo napíšete Honzu, už se mnou končíte. A teďka jdeme na druhou challenge a aby jsme u toho nebyli sami, aby to bylo trochu zajímavější, tak si to zkusíme spolu rozehrát mezi sebou, nevím, jestli to říká. Nevím, to pinkneme mezi sebou a potom budeme podávat vlastně volejem nohou. Ok, tak jdu na to, jdem to ukázat, jo? To hrajou fotbalisti z YouTube. Ok, tak jdu na to, jdem to ukázat, jo? To hrajou fotbalisti z YouTube. Ah, kurva! Vidíš? Králo! Už dám taký rány. No! A ten byl ale! Ten byl! Ten jste to, na druhé kameře to bude vidět, jsem si tím jistý. Jo! Ty píčo! Tak to bylo asi. Tak to bylo, ale skurvení, protože to bylo i do toho čtverce. Hodně dobře. Ty píčo. Jsi mě porazil teďka jedna challenge. Ok, jedna, jo? Už to dorovnám. Přesně právě. Tak to tam musí mít na tom záměru. A to tam nedám, boj. To tam se netrvím. Wow. Jo, lepší, že hraš ty. Tak, a teď jde Práže. To už bylo docela dobrý. Jo,
Tyva, jestli to tak trefím. Tak se dám na tenis, ty vole. No, máš ještě dva pokusy. Takže Honza to netrefil a mám šanci na srovnání skóre na 2-2. Tak jdem na to. No! Tak musím jim upřímně uznat, že to bylo samozřejmě vinou povětrnostních podmínek. Dobré, tak finálovou challenge máme všechno za sebou a jako bonus si zkusíme, jestli dokážu vybrat podání juniorského mistra v Čechách. Tak uvidíme. Uvidíme. Kolik ti lítá podání takhle? Okolo 190 km hodině až 200. To je dobrý, jsem měl do Prahy 200. To bych tě předjel. Dobrý, takže jdem to chytat. Uvidíme, jaký jsem tenista. Vybírá to podání. A abych byl ještě lepší tenista, než jsem teď, tak budu jako mladý Berdych. Nasadím si správnou čepici, jdeme si těl na krk, jdem na to. Kurva, to tu kámo nebude trefilo, tak se to tady. Podle mě tohle, když dostaneš do hlavy, hned mrtvej, ty vole. Hele, kdo má nejrychlejší podání na světě? A kolik to letí? A toto je kolik, třeba? 200. Ty vole, takže to nomé lítá ještě rychlejš, to není možný. OK, tak samotného mi to úplně nejde. Mistr světa a ani Česka nebudu. Možná až příští rok. Tak jdu si zavolat posilu a ve dvou už ho zničíme, ale... Pojď, Miro. No!
vyndu, ty vole. Teď ho vyndám. Yeah.